zrovna máte, je vtipný. Od 1. listopadu jsme na Woofingu, kde bychom měli zůstat až do odletu. To znamená necelý 3 týdny. Takže teďka nás čeká práce a o volných chvílích prodej auta. Jedeme zamíst stánek na farmářský trhy. A kde to vypadá v kufru? Jinak je to super, ta rodina, u který jsme, tak vlastní malou továrnu na čokoládu. Hnedka vedle toho, kde bydlí mají, takže už jsme se do ní podívali. Já jsem včera patlala nějakou cukrovou polévu na sušenky a tak. Už když jsme se na ten Woofing domlouvali, tak ta paní tvrdila, že nás zkazí čokoládou, tak jsme na to teda zvědaví. My se zkazit klidně necháme. Jinak jejich bydlení je hrozně vtipný, nevím, jestli ještě uděláme nějaký záběr, nicméně představte si obří stodolu, ve který jsou dva karavany. V jednom karavanu spí woofeři a ve druhém karavanu, před kterým je ještě postavený takovej ten stan vepředu, tak spí oni. V tom stanu tak mají normálně jakoby jídelní stůl a jinak v té stodole tak je tam pár gaučů, jakože obývák s televizí, pak tam mají pověšenou hamaku, mají tam navezený 3 kontejnery od lodí, nebo jsou to lodní kontejnery? No, ve kterých mají věci, vypadá to hrozně zajímavě. A první den, co jsme byli u nich, tak jsme měnili s Láďou ceduly na farmářský trhy, která byla předtím z papíru, tak teď jsme místo toho papíru do rámu dávali lepší materiál. A já jsem potom zdobila ty sušenky, tak to bylo super. A dneska se chystáme na farmářský trhy postavit ten stánek. A hned ten první den, co jsme tam byli, tak nás večer vytáhla k nějakým mým kamarádům. A bylo to hrozně zajímavý, protože mají pobrovitánský barák, součástí kterého je taky stodola, kde mají domácí kino. Takže, ale opravdu jako sedačky zestupňovaný jak v divadle nebo v kině. A velký plátno, tak tam jsme koukali na nějaký promítání, jak jeli na velký lodi Kanadou, Grónskem a tak. Island. Island ještě, no. A jinak mají na zahradě pec na pizzu, výřivku a pod barákem tak mají koně a teďka tam rozjíždějí nějaký ekologický projekt, kde jde v podstatě o nějaký chytrý kompostování. Jinak kromě nás dvou, tak je na Woofingu ještě jedna holčina z Hongkongu a jedna z Kanady. Tak jak se ti řídí v Aucklandu? Přijde mi, že tu jezdí všichni jako hrozný prasata. Tady všichni jedou v prostředním pruhu a v levém pruhu, v pravém pruhu podjíždějí. Na 80 se jezdí aspoň 100. Ze všech stran žádný blinkry, žádný světla, i když je večer. Je to takový zvláštní, musí se dávat docela bacha. Láďa zase něco objevil. Takže já teď řídím bez nohou, teda jako mám, ale jakože je nepoužívám. Můžu si to ovládat tadyhletou páčkou.